Milí diváci, v neděli 26. listopadu řada z nás ozdobila své domy a byty adventními věnci a zapálila první ze 4 svíček. Znamená to, že do štědrého dne v tu chvíli zbývaly 4 týdny. Tento zvyk zavedl Johannes Heinrich Wichern, Němec, který na počátku tohoto století působil v Domě mládeže, a právě on zapaloval v době adventu na dřevěném věnci u stropu svíce. Postupem let bylo dřevo nahrazeno zelenými větvičkami, symbolem léčivé síly. Větvičky se v dnešní době nejčastěji kombinují s červenými a fialovými stuhami. Advent je také spojen s řadou pověr i očekávání. Třeba 25. listopad, svátek Kateřiny, byl spojován s počasím o Vánocích. Určitě znáte to známé rčení Kateřina na blátě, Vánoce na ledě a naopak. 30. listopad, kdy má svátek Ondřej, byl datem, kdy se předpovídali sňatky. Svobodné dívky třásly bezem a nebo plotem. A odkud se ozval štěkot psa, odtud měl přijít i ženich. Důležitý zejména pro děti byl 6. prosinec. Už od 14. století procházel mezi domy průvod s maškarami, mezi kterými nechyběl svatý Mikuláš, čert a andělé. A jak to bylo s veselím a jídlem během adventu? Ve všech směrech se dodržovala střídmost. Žádné pití, žádný alkohol, žádné zábavy a jídla co nejméně. Ať tedy chceme nebo ne, Vánoce jsou za dveřmi. Přesto si udělejte chvilku a podívejte se, co jsme pro vás pro dnešní den připravili. Dvanáctého 11. jsme si zvolili 65 člené zastupitelstvo Ostravského kraje. Okres Nový Jičín bude mít v něm 9 zástupců. Mezi nimi je i Hana Šedivá z Příbora. Co vás do politiky přivedlo a kdy jste do ní vstoupila? Tak protože se říká, že politika je služba lidu, rozhodla jsem se vstoupit do politiky před minulými volbami do komunálu, kdy jsem dostala nabídku, abych vstoupila jako nezávislá za Komunistickou stranu Čech a Moravy do zastupitelstva. Tehdy jsem byla zvolena, měla jsem možnost i pracovat v radě, a proto jsem se rozhodla v roce 1998 před druhými volbami, kdy jsem dostala nabídku z České strany sociálně demokratické, abych za ně kandidovala v komunálních volbách. A tím si myslím, že to byl můj takový ten druhý začátek v té politice. Co mě k ní přivedlo, tak jednak mě k tomu přivedlo to, že jsem se o politiku vždycky zajímala, ale hned po revoluci jsem měla trošku obavu pracovat v politice a možná jsem byla i trošičku časově zaneprázdněna, ale v tom roce 96 už jsem měla více času, protože děti už mi trošku odrostly a navíc moje zaměstnání je pomáhat lidem, ale pomáhat jednotlivcům. A ta politika v podstatě pomáhá širšímu okruhu lidí a celé společnosti. Po dvouleté přestávce jste se rozhodla kandidovat do ostravského zastupitelstva. Co k vás k tomu vedla? Byla to právě ta pomoc lidem? Tak ona to nebyla dvouletá přestávka. Já jsem začala hned v roce 98 pracovat v České straně sociálně demokratické. Měla jsem tu příležitost, že jsem se dostala i do vyšších stranických orgánů a od toho už vyplývalo to, že při sestavování kandidátky do krajského zastupitelstva jsem byla navržena okresem jako jednička okresní, jako okresní lídr, a podle toho taky potom byla sestavena ta krajská kandidátka. A samozřejmě tím důvodem byla ta služba lidu a možnost vytvářet něco nového, protože víme, že krajská zastupitelstva je novinka, která tady ještě nikdy nebyla, hlavně po revoluci. A možnost ovlivňovat chod toho kraje tady a vlastně tu službu lidu. Vy budete v rámci kraje rozhodovat o různorodých otázkách, který okruh problémů je vám nejbližší? Tak krajské zastupitelstvo má jako jednu z pravomocí zákonodárnou iniciativu. Tak protože jsem právník, tak jsem se domnívala, že by ta oblast té legislativy a toho zákonodárství byla mi nejbližší. Samozřejmě ale to navazuje i na další oblasti a z těch dalších oblastí sociální práce, potom ty věci, které na to navazují, tam jsou problémy třeba drogových závislostí a tak dále. Takže o tuto oblast bych se chtěla zajímat. Myslíte si, že během jednání dokážete se oprostit od takzvaného stranického principu a budete více myslet na občany?
Tato otázka už mi byla položena několikrát. Ten stranický princip je možno použít jenom při těch úplně nejdůležitějších věcech, jako je například teď, když se sestavuje rada a tak dále. Ale při konkrétním rozhodování o jednotlivých otázkách si myslím, že tam stranický princip nebude hrát vůbec žádnou roli, že ta politika by se měla týkat lidí a ne stran. A samozřejmě i potom jednotlivých těch oblastí kraje. Na závěr bych chtěla poděkovat všem voličům, kteří mi dali důvěru a zvolili mě, a těm, kteří mě nevolili, bych chtěla slíbit, že jejich zájmy budu hájit také. 16. listopadu se členové zastupitelstva sešli na svém dalším zasedání. Prvním hlasováním členové schválili přijetí samostatného pracovníka, v jehož náplni bude zabezpečování akcí chystaných na rok 2001 k 750. výročí založení města. V příštím roce bude zahájen útlum výuky v základní škole na ulici Dukelské. Na základě rozhodnutí zastupitelstva se do uvolněných prostor nastěhují zvláštní škola a dům dětí. O školní jídelně na Dukalské se rozhodovalo v říjnu, nyní se hovořilo o školní jídelně na ulici Jičínské. Jídelna se stane od příštího školního roku příspěvkovou organizací města a na funkci jejího ředitele nebo ředitelky bude vyhlášeno výběrové řízení. Na základě žádostí občanů z ulice Tyršovy zastupitelé rozhodli, že chodník ke zdravotnímu středisku bude vydlážen novou dlažbou, nikoli starou, jak se původně plánovalo. Připomínáme, že záznam ze zasedání vysíláme vždy o víkendu po jeho konání. Prosincové jednání zařadíme v sobotu 16. a v neděli 17. prosince. Markety v různých podobách vyrůstají po celé naší republice. O jednom z nich se hovoří také v Příboře. Jak postoupila jednání od našeho posledního rozhovoru? V tomto týdnu na městské radě byli přizváni zástupci firmy, která by chtěla stavět tento objekt. Byli přizváni z různých důvodů, ale jeden z důvodů samozřejmě i ten, jestli předložíme městskému zastupitelstvu a v jaké formě návrh, který tady byl předložen. Samozřejmě, že se jednalo o více aspektech, především tedy o tom, že celý objekt by měl stát na hranici městské památkové rezervace a v případě, že zastupitelstvo schválí tuto výstavbu, to znamená, že se přikloní k tomu odprodat pozemky pro tuto výstavbu, tak musí být dopředu jasné, jak tento objekt bude vypadat. O jakých pozemcích se konkrétně hovoří? Teď hovořím o pozemcích v lokalitě Ostravské ulice. I když jsme jednali se zástupci Penny Marketu o tom, jak by objekt měl vypadat, tak máme určité podmínky, které samozřejmě jsou už dány i tím územním plánem. Mělo by se jednat o objekt minimálně dvoupodlažní a měl by to být objekt členitý. Neměla by to být tedy klasická budova Penny Marketu. V podstatě jde o velkoprodejnu. Rada stále uvažuje o tom, že právě prostranství na ulici Ostravské je tou nejvhodnější lokalitou, neuvažuje se o jiných místech. Tak jsou vytipovány samozřejmě i jiná místa, kde by tento objekt mohl stát. Na druhé straně je to otázka dohody s budoucím investorem. Máme vytipováno dalších několik lokalit, já bych jenom uvedl třeba lokalitu u nádraží, lokalitu směrem na výjezdu z města pod starým hřbitovem. Uvažuje se ještě i o dalších lokalitách, ale je to otázka, říkám, dohody. A taky toho, pokud by tento objekt měl stát někde jinde, taky toho, co investor bude schopen v tom okamžiku zainvestovat jako akce související. Pokud hovoříme třeba znovu o té lokalitě Ostravská, tak to je lokalita, která se investorovi samozřejmě líbí, takže je ochoten a schopen v rámci tady toho provést i další věci, to znamená opravy chodníků, rozšíření plynovodních řádů na této ulici a další věci. Než zastupitelstvo rozhodne, zda velkoprodejna tady bude nebo ne, budete komunikovat nějakým způsobem s veřejností? Tak veřejnost jistě ví, že už jsme chtěli komunikovat, ale ta komunikace přerušena nebude, to znamená, budou zase občané mít možnost se k tomu vyjádřit znovu. Bohužel, říkám, ta komunikace, která byla doposud, myslím si, že ze strany města byly vytvořeny podmínky k tomu, aby jsme zjistili přání
občanů, nicméně se nám tady to moc nepodařilo, protože občané jaksi sami zatím zájem neměli se k tomu vyjádřit. Ten zájem projevili pouze obchodníci, kteří v městě působí. O velkoprodejně se bude hovořit na prosincovém jednání zastupitelstva, ale podle starosty města konečné rozhodnutí ještě nepadne. Pokud se týká možnosti vstupu občanů, tak já už jsem zdůraznil, že občané mají možnost do tady tohoto vstoupit. Nakonec uvidí taky záběry s jednáním městského zastupitelstva a libovolným způsobem podle zákonu obcích, to znamená připomínkami, návrhy, podněty, můžou oslovit městský úřad, můžou oslovit zastupitele a můžeme udělat k tomu širší diskuzi. Takže mohlo by být setkání veřejné? Mohlo by být, pokud o to bude mezi občany zájem, samozřejmě, že by mohlo být setkání s veřejností na toto téma. Takže to je výzva pro vás všechny, ať už jste podnikateli nebo ne. Ve dnech 9. až 11. listopadu se do Kopřivnice sjeli učitelé z celé České republiky. Hlavním tématem setkání přátel takzvaného angažovaného učení bylo seznámení se s novými, netradičními a zajímavými metodami výuky dětí. Přátelé angažovaného učení je asociace, která byla založena před 10 lety. Tehdy si dala za úkol být partnerem ministerstva školství. Cílem práce a setkávání je učit jinak, vnímavěji, tvořivěji i neobvykle, ale především poutavě. Setkání se konají 1 až 2x ročně. Organizátorem setkání učitelů bylo Středisko informatiky a služeb v Novém Jičíně, které vybralo z možností v našem okrese základní školu Milady Horákové v Kopřivnici. Pro toto setkání připravili organizátoři 7 okruhů, zaměřených na Evropu a evropské systémy. Byli osloveni lektoři, kteří pak zadali konkrétní témata pracovních dílen. Kopřivnická škola poskytla kompletní servis všem zúčastněným, tedy 65 lektorům a 430 hostům. Během 3 dnů bylo realizováno na 50 seminářů. Z důvodu nedostatečných kapacit několik dílen bylo připraveno na základní škole Alšova. Zájem učitelů se soustředil především na dílny, zaměřené na práci s počítačem, s internetem, ale i na psychoterapii, výuku dyslektiků, relaxaci při výuce i před výukou či individualizaci výuky. Stranou nezůstaly ani doprovodné akce. Samotná dílna probíhala v podstatě jako pracovní seminář, ovšem s důrazem na praktické činnosti. Štramberk, město s více než 640 letou tradicí, má svůj prapor. Poprvé byl veřejnosti představen v pátek 10. listopadu. Markrabě Jan Jindřich, když v roce 1359 povýšil zpustošené a skomírající podhradní sídlo na město Štramberk, nechal jej opevnit a udělil mu mnoho významných privilegií. Znak a prapor jsou nejvýznamnějšími atributy každé obce. Erb, tedy znak, se v pečeti Štramberka připomíná již v 16. století. Nejstarší dochovaný znak byl umístěn ve farním kostele. Nikde však není zmínka o praporu. Ten byl tedy dodatečně dosazen mezi městské znaky až loni, kdy městské zastupitelstvo po podrobném posouzení a poradě s odborníky přijalo návrh praporu, který je řešen ve shodě se znakem města. Nenašli jsme žádnou písemnou zmínku, že by městský prapor byl městu v minulosti přidělen. Našli jsme pouze zbytky starého znaku v původním farním kostele v 17. století. O praporu v historii nebyla řeč, a aby o něm byla řeč, tak proto jsme tento dluh napravili a chceme vstoupit s tím praporem do 3. tisíciletí. Co symbolují znaky i na vašem městském praporu? Tak oni symbolizují to, co je i na původním znaku trošku v jiném vrstvení. Je tady zavinutá střela původních majitelů hradu, to znamená pánu Skravař. A je tady moravská nešachovaná orlice, která zase symbolizovala zemi Moravu, když nám ji přidělil markrabě moravský Jan Jindřich. Celý obřad svěcení praporu byl doplněn programem. Stylizovaný dobový průvod, v jeho čele stál markrabě Jan se svými pážaty, rytíři a vlajkonoši, se vydal od základní školy na náměstí, kde byla udělena slavnostní privilegia. Krojované divadlo pod širým nebem bylo vysíláno i městským rozhlasem. Pak se všichni přesunuli do kostela ke slavnostnímu svěcení a bohoslužbě. Nový prapor spolu s prapory ostatních spolků byl vystaven v zasedací síni kulturního domu, kde byla k vidění také nová expozice významných štramberských rodáků. Celé slavnosti předcházelo ještě zasazení lipky svornosti.
Víte, jak jsem četl kroniku města z archivu, tak vlastně celé dějiny, nejenom města, ale určitě i celého regionu, byla jedna velká válka proti bratr proti bratrovi, církev proti církvi a tuzemští proti všem a Tataři a Švédové a Maďaři a polští kozáci, tak jsem si říkal, že by jednou jsme měli si vzít nějaký symbol a jít ve svornosti dál. Tak proto jsme pozvali okolní starosty, kteří z hodou okolností kandidují každý za jinou stranu a vysadili jsme lípku, aby tento národní strom nás přenesl do příštího tisíciletí ve svornosti. Listopad 17. Den boje studentů za svobodu a demokracii připomínali v Příboře pouze státní vlajky vyvěšené na veřejných budovách. V Kopřivnici tento svátek uctili slavnostním odhalením pamětní desky obětem komunismu. Bronzová deska o rozměrech 30x60 cm s názvem Město Kopřivnice obětem komunismu v letech 1948-1989 byla odhalena na budově radnice z iniciativy města a Konfederace politických vězňů v předvečer státního svátku 16. listopadu. Dnes je to pro mě velký svátek, že jsem u toho, protože si myslím, že to naše povinnost. Jsem šťastný. Program zahájil kopřivnický pěvecký sbor, poté vystoupili se svými projevy starosta města Jiří Tichánek, předseda Konfederace politických vězňů Jindřich Holcman. Tady tato deska měla být tady instalována už před 10 lety. Měly být provedeny samozřejmě i ty společenské a hospodářské změny a celý ten systém, který dneska je, ano, by byl jiný, by byl blížší těm některým demokratickým státům, které jsou v západní Evropě. Když jsem byl malý, říkali mi naši, dobře se uč a jestli proukaši, a že tou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a šráve se v uchu. Já jí na to řek, chci být hlídačem práv. Já chci mít čapku z banku lína, může líst kaštany a mít se v autoře. Od rána po celý den zpívat si jen. O tom, jak se našim potomkům daří ve škole, svědčí výsledky zaznamenané v žákovských knížkách. Co není v nich, nám často doplní svým vyprávěním sami děti. A pak jsou tady pravidelné čtvrtletní třídní schůzky. Aby rodiče vcházeli do tříd v pondělí 27. listopadu dobře naladěni, připravili pro ně děvčata a chlapci 6. A třídy základní školy na ulici Jičínské výstavu svých obrázků. Jak bylo v tisku několikrát prezentováno, město Štramberk získalo pro své místní pekaře štramberských uší licenci na jejich výrobu. Ostatní mimoměští pekaři se bouřili. Dnes už je naprosto jasné, kdo může tuto pochoutku péct bez problémů a bez dalšího možného postihu. Ani intervence kopřivnického starosty nepomohly ve věci udělení výjimky pro kopřivnické pekaře štramberských uší. Ve čtvrtek 16. listopadu zasedla ve Štramberku městská rada, která definitivně rozhodla, že udělení výjimek není možné a potvrdili to, co stanovil úřad průmyslového vlastnictví. Původ a místo výroby uší je licenci stanoveno na katastru města Štramberk a tím je i legalizován monopol výroby štramberských uší ve městě pod Troubou. To dokládají i
3 ochranné známky z let 1991, 99 a z 19. října letošního roku. V současné době město Štramberk připravuje licenční smlouvy se 7 štramberskými pekaři. Ostatní výrobci budou dopisem upozorněni na porušování práv. Při nedodržování zákazu přistoupí město Štramberk k sankcím ve spolupráci s policií a Českou obchodní inspekcí. Pekařům nezbude, než se přestěhovat do Štramberka, či se stát pouze subdodavateli, anebo své uši pojmenovat jinak. 34. ročník tradiční soutěže, která již má v Kopřivnici své stálé místo, přilákal do kulturního domu stovky diváků. Středem dění se na odpoledne a večer stal taneční parket, speciálně upravený tak, aby odpovídal přísným pravidlům Českého svazu tanečního sportu. Tatra 2000 byla zařazena jako nejvyšší soutěž ve své třídě, tedy jako taneční liga. Zúčastnili se jí taneční páry ve standardních a latinskoamerických tancích třídy M. Především v kategorii standardních tanců se v Kopřivnici objevila špička českého tance. Z 25 soutěžních párů se do skupiny favoritů zařadilo téměř 10 párů a závěrečné hodnocení odpovídalo průběžným výkonům. Diváci mohli zhlédnout perfektní provedení valčíku, valce, tanga, slow foxu a quickstepu. Sedmičlenná porota dala nejvyšší známky Jitce Vališové a Pavlu Dvořákovi z KTS Žofin Praha. Na druhém místě skončili Šrámkova a Hlíř z Proximy Olomouc a třetí Střelcová Leda byl Stelnice. Samba, čača, rumba, pasodoble a jive, tedy latinskoamerické tance, přinesly štěstí Janě Švarcerové a Marku Dědíkovi z LR Cosmetic Dance Team Ostrava, kteří si zároveň získali nejvyšší přízeň diváků a jejich cenu pro nejsympatičtější pár. Další, druhá cena se stala kořistí Severní Moravy. Druzí skončili Kvitová a Přatka z taničního klubu Jarky Celávkové v Ostravě a třetí Dostálová Kosidar z Akcentu Ostrava. Součástí tanečních bojů v průběhu odpoledních vyřazovacích kol i večerního finále byl vynikající doprovodný program, kde se představili věhlasní tanečníci, vesměs několikanásobní mistři České republiky. Například taneční klub Proxima Olomouc. K vidění bylo mistrovské argentinské tango Gabriely a Petra Nečasových. Obrovský úspěch sklidil breakdance podání Tomáše Veselého a symbolickou tečku za Tatrou udělal taneční klub Jarky Celápkové z Ostravy. Úterý 14. listopadu v kulturním domě v Kopřivnici zpívala a tancovala pětice na první pohled urostlých žen. Jen bližší pohled a některé rysy prozrazovaly, že se na vysokých podpatcích pod nádhernými toaletami skrývají muži z travesty skupiny Screamers. Kopřivnici se Screamers představili s tím nejlepším ze své tříleté existence. Diváci se dobře bavili nejen při samotném vystoupení, ale i při autogramiádě o přestávce. Mimochodem, Screamers se snaží být dokonalí. Mají ve svém šatníku toalety jako kopie originálů, například Ilony Čákové či Evy Pilarové. Ceny kompletních kostýmů se pohybují v cenách od 30 do 70 tisíc korun. V Kopřivnici by se znovu měli objevit v dubnu příštího roku s novým programem Z pohádky do pohádky. V sobotu 25. listopadu se 53 žen, většinou z okolních obcí, Kopřivnice, Oder, Nového Jičína, Frýdku, Místku, rozhodlo využít nabídku oddílu aerobiku TJ Příbor, protáhnout si své tělo. Cvičení tentokrát vedl muž. Jaké je vaše původní povolání? Tak vystudoval jsem Vysoké učení technické fakultu stavební, kde jsem ještě asi rok a půl studoval postgraduál a dělal jsem vlastně asistenta na vysoké škole. Momentálně jsem na civilní službě na ústavu pro ty vlastně postižené kociánce, kde by se měl skončit asi tak tohle září, takže dál, kam se budu ubírat, to se uvidí. Jak jste se dostal ke cvičení? Konkrétně k aerobiku jsem se dostal, dá se říct, přes tanec, protože jsem asi 4 roky tančil v jednom tanečním souboru v Rožnově pod Radoštěm. Vzhledem k tomu, že potom naše trenérka otěhotněla, tak jsem se začal ubírat trošku jiným směrem a tím byl právě aerobik. Vy jako cvičitel přecvičujete především ženám, jak se v této roli cítíte? Zajímavě. Je to zajímavý pocit cvičit pro tolik žen, pro některý pro mnoha z mužů, to může být takový pocit, že je to něco senzačního cvičit pro plnou tělocvičnou ženu, no, je to velice zajímavé, ale pokud to člověk bere profesionálně jako cvičitel, tak ty ženy bere jako klientky, jako své opravdové jako zákazníky. Jak na vás ženy reagují?
To je různé. Některé jsou překvapené tím, že zrovna chlap cvičí aerobik. Některé oceňují třeba právě moji profesionalitu, která se jim líbí nebo nelíbí, to je velice konkrétní věc. Mají o cvičení zájem také muži? Ano, musím se přiznat, že hodně z mužů v současné době teďka cvičí aerobik, zejména jsou to karatisti, judisti, kteří tvrdí, že je to pro ně zajímavá věc, co se týče prostorové orientace. Vy jste přijel do Příbra, abyste předvedl dva druhy cvičení, a to body styling, takže co to je? Takže body styling je vlastně jedna z forem aerobního cvičení, kde vlastně je kladen důraz zejména na aerobní část, ale také na posilovací část, to znamená posilování kritických partií, jako jsou stehna, výždě, spojený s tím aerobním blokem. Druhém cvičení je takzvaný dance aerobic. Ano, ten dance aerobic bude taková, dá se říct, zajímavá hodina, bude to takzvaný double aerobic, protože jsem tady si pozval místní cvičitelku Terezu Sadkovou, kterou se známe už pár let, a zkusíme udělat společnou hodinu kombinovanou takovou tanečnější. Podzimní cvičení je za námi a prosincové nás teprve čeká. Přijďte si zacvičit po Vánocích 28. prosince. Milí diváci, ukončili jsme další blok zpráv a rádi bychom vám připomněli, že ačkoliv se blíží Vánoce, o akce zejména v Příborském muzeu nebude rozhodně nouze. Už teď jasné, že se uskuteční řada koncertů. Bude se jako každý rok mluvit o vánočních zvicích a také se můžete zajít podívat na nový 15-minutový film o Příboře. Ten je určen pro všechny, kteří mají rádi historii a rádi by se do Příbora přijeli podívat. Taky žákům Příbor škol a možná i vašim přátelům, kteří v Příboře nebyli a rádi by se o našem městě něco dozvěděli. Datum posledně jmenované akce zveřejníme v teletextu, taky se o ní bude mluvit v městském rozhlase a dozvíte se o ní i na letáčcích, které získáte v městském informačním centru. Těšíme se na vaši účast. Nový blok zpráv uvedeme 13. prosince a zařadíme do něj především reportáže, mimo jiné také informace o stavbě sauny v Příboře. Do té doby, nashledanou.